Dobrý den, jmenuji se David Votilbek. Je mi 16 roků a jsem poměrně jako v pohodě. Chtěl bych prostřednictvím těchto sociálních sítí navázat nějakou komunikační vlnu třeba s ženou opačného pohlaví, než jsem já. Já už jsem říkal, že se jmenuji, vlastně jakoby, se jmenuji David, je mi teda 16 roku, jsem poměrně nezadaný a hlavně hledám nějakou tu holku. Holku můžu hledat třeba i na dlouho, jako třeba na dlouho, třeba i měsíc. A jestli by nějaká pěstě holka chtěla mě minimálně aspoň jakoby poznat, tak já s tím jakoby pěstě problém nemám, ale musela by mi třeba i napsat. Jo? Takže moje číslo zveřejňovat nebudu, nicméně pod toto video mi můžete třeba i napsat ahoj nebo čau, jo, takhle, jo. Dobře, no, tak to jsem chtěl natočit a budu točit samozřejmě další videa, jestli vám líbí, takže tohle bylo video hledací holky, hledání a bude příště video třeba jiné. Na shledanou.